Takže jo, čau lidi, já jsem na Trynek 16 titul dalšího videa. Jak jste si mohli všimnout, na mém mobilu je číslo od ďábla. Nevím, co to je za žert, ale přišlo mi to včera. A já jsem si myslel, že mu to prostě musím zavolat, takže snad to vyjde. Voláme. Haló? Dobrý den, kdo je tam? Tady syn ďábla, prosím. No a já jsem se vás chtěla... Tak to chcete uvařit do kotle nebo stránové jaruky? Já jsem se vás chtěla na něco zeptat. Haló? Prosím, ještě jednou. Já jsem se vás chtěla na něco zeptat. Za kolik by stálo svitek do pekelné školy pro mého kamaráda? Ještě jednou, prosím. Za kolik korun by stál svitek do pekelné školy pro mého kamaráda? Za 50 000. OK. Lidi, nám to fakt někdo zvedl. A prý dělá, že je syn ďábla. Kamu já mu musím zavolat. Voláme mu, ale co se děje, to fakt nevím. Je nám líto, ale s volaným číslem se nyní nelze spojit. Je buď vypnuté, nebo nedostupné. Mám nápad. Zavoláme mu ještě jednou a tentokrát ho budem drolit, že jsem jeho táta a že má hned přestat volat s lidma. Takže počkejte chvíli tady, já se jenom připravím, jak tomu budu říkat. Ok, jsem tady zpátky. Už jsem zjistil, co budu říkat. Už jsem se to domyslel a jdu s ním volat naposledy. Zavneme reperáky a jdem na to. Co to sakra bylo? Já jsem ho chtěl prankovat. Jdeme volat znova. Hej lidi, co to sakra bylo? Nevím, co se to tu děje, ale vůbec. Kdo mi to volal? What? Teď! Co to je? Kdo je tam? Co po mně chcete? Já nic neudělal. Nechte mě na pokoji, já nic neudělal. Prosím, nechte mě na pokoji. Tak jo, lidi, už to odešlo. Já jsem tady zamknutý. Tady je zamknuté. Něco tady bušelo. Říkala prostě, já se fakt bojím, co se děje. Ale úplně.
Já vůbec nevím, co to bylo, kdo to byl a když jsem to slyšel naživo, to bylo děcko. To bylo prostě... Co to bylo? Já jsem slyšel nějaké tohle, jak kdyby. Co to bylo?